Tak a teď je čas na avizovaný duel, na který se mimořádně těším. Petr Fiala, šéf ODS. Dobrý večer, pane předsedo. Dobrý večer, děkuji za pozvání. Pane předsedo, a vaši příznivci jsou tady. Já jsem rád samozřejmě, že jste přišli společně. Mladí občanští demokraté a jejich předsedo. Spolu jsme přišli. Spolu jste. Tak a teď obvyklým tématem dnešních debat bývá to, co chcete udělat se zdravotnictvím, co chcete udělat s financemi, co chcete udělat se školstvím a tak. K tomu se možná dostaneme, ale já chci začít něčím jiným. Víte, co mám takový pocit, že se strašně lže v té reklamní kampani. Já tomu schválně neříkám volební kampaň, ale reklamní kampaň, kde je jako ring volný, jo, kdy se může použít jakýkoliv argument. Když si myslím, že by mohl zabrat u voličů, tak se může použít cokoliv. Nemáte ten pocit, že se strašně lže? Mám pocit, že se lže a já sám se snažím říkat věcné argumenty a trošku vést tu diskuzi předvolební sklidněnou s tím, co lidem nabízíme a ne si vymýšlet. A těch lží je tady plno, dokonce i ve věcech, které se dají snadno ověřit. Já tady se nechci někoho dotýkat, kdo tu není, ale když třeba členka vlády řekne, že premiér Babiš vyjednal v Bruselu to, že jádro je čistý zdroj, on to prokazatelně nevyjednal, tak to mně připadá, že je velice nepoctivé vůči voličům. Vy nelžete, vy neříkáte nic, o čem víte, že není pravda, ale máte pocit, že by to u vašich voličů mohlo zabrat, no tak to řeknete, i když vidíte, že to pravda není, anebo polopravda. Já se snažím říkat lidem pravdu a říkat jim věci, které jsou nepříjemné, neslibovat jim vzdušné zámky, dělat poctivou politiku a taky říkat to, co říkám před volbami, potom taky dělat po volbách. Hmm. Víte, pane předsedo, já mám takový pocit, jo. Ministerstvo zdravotnictví funguje bezvadně až na to, že máme 15 000 mrtvých. Ministerstvo financí 30 000 mrtvých, promiňte, a z toho možná 15 zbytečně. Jo. Ministerstvo financí funguje bezvadně až na to, že za 3 roky jsme nabrali 1 000 000 000 korun státního dluhu. Ministerstvo školství funguje taky bezvadně až na to, že 1,5 roku jsou zavřené školy. Budeme bojovat proti offshoreovým společnostem, budeme bojovat proti daňovým únikům tím, že zavedeme EET, kontrolní hlášení a všechny možné další věci. A dneska prasklo, já nevím, jestli je to pravda, ale pokud je to pravda, tak je to napováženou. Na Andreje Babiše to, že za použití starého offshoreového schématu, kdy se založí firma v daňovém ráji, ta je psaná na nějakého místního právníka nebo něco podobného, vytáhne peníze z České republiky, aby ten samý člověk si je následně půjčil nebo použil na něco jiného. Tady teď vypadá, že český premiér 400 milionů korun, které pravděpodobně Agrofert nebo některá z jejich firem vydělala, nějakým způsobem vyvedl do zahraničí, aby si za ně pořídil nemovitosti. To všechno by bylo v pořádku, pokud by to byla osobní libůstka pana premiéra, že svoje zdaněné peníze si posílá přes země kouly, přes různé firmy, no tak dobře, to by asi bylo v pořádku. Pokud to ale libůstka nebyla a skutečně to vytáhli se zisku Agrofertu a o to Agrofert zaplatil méně na daních, no tak je to na odchod z politiky. A mě tohle štve, já vím, že teď vám nahrávám na smeč, jo, ale... No, nenahráváte na smeč, vy říkáte pravdu, popsal jste velmi přesně, jak to funguje s těmi ministerství a co se vlastně nepodařilo. A teď tu Andrej Babiš čelí dalšímu skandálu a já to řeknu, jak to sám cítím. Kdyby to bylo jako jedno první takové podezření, tak jsem hodně zdrženlivý. Ale těch případů kolem Andreje Babiše je přece hrozně moc. 6 let se nevyšetřila kauza Čapí hnízdo. Střet zájmu, hádá se s celou Evropskou unii, hrozí, že nedostaneme dotace. Jedna věc za druhou. A tohle mně připadá hodně nemorální. A uvidíme, co se v dalších dnech ještě objeví. Ale jedna věc je jasná. Není to žádná účelovka, nikdo to tady nevytáhl před volbami. Je to součást mezinárodního skandálu, který ukazuje, že Andrej Babiš minimálně neříkal lidem pravdu. Říkal, žádné offshoreové firmy, s tím já nepracuju, to ti ostatní. A teď se ukazuje, že si za to kupoval, nebo jejich prostřednictvím kupoval nějaké zámečky ve Francii. Mně to připadá nemorální a je tam ještě jeden problém, na který jste vy tady upozornil. A to je, Andrej Babiš tady doslova klečí na každém živnostníkovi. Ukazoval na ně a říkal, podívejte se, ty vás podvádějí, proto já zavedu EET, proto udělám tohle, kvůli pár korunám. A teď sám tady dělá věci, které jsou součástí mezinárodního skandálu. To mně připadá nemorální takhle, a hrozné. Totiž ne opravdu, jo, protože když se podíváte na The Guardian a další El País a další významná evropská média, tak jsme zase na titulních stránkách a mě tohle to jako uráží, se přiznám. Mě to prostě uráží, protože jsme tam zase na titulní stránce s tím, že na českého premiéra
praskl offshorové schéma, které není nijak složité. Jo. Podle všeho to bylo opravdu jednoduché a každý daňový poradce tohleto dobře zná, to je prostě tak. A ono se to nevysvětlí teď v zahraničí, že to bylo před 10 lety, ano. Že se to netýká státních peněz, ono se to jako nevysvětlí. Já bych byl, a to byla vlastně moje první reakce, já bych byl šťastný, kdyby Česká republika byla na prvních stránkách světových médií, protože jsme něco objevili, protože patříme k nejlepším zemím světa v tom a v tom, ale tohle je opravdu ostuda a vysvětlit se to nedá. Andrej Babiš je tam ve velmi nelichotivém společenství a znovu říkám, zaslouží si česká veřejnost, aby to Andrej Babiš vysvětlil. Tohle neodbude tím, opozice na mě nachystala účelovku. Tak tohle musí vysvětlit. Jednoduše, pokud to šlo ze zisku Agrofertu nebo některé z jeho firem a o to byl snížen daňový základ, tak je to bez debaty na odchod z politiky. Bez debaty. Bez ohledu na to, jestli je to promlčené nebo není promlčené. A jestli je to osobní libůstka, tak nad tím musíme mávnout rukou. Jenže bohužel těch případů kolem Andreje Babiše, hnutí ANO, které by byly na odchod z politiky a v každém jiném případě předtím by vedly k odchodu z politiky, tak teď odchodu z politiky nevedou. A proto já říkám lidem, nespolehejte na nic, za několik dní máte šanci ve volbách rozhodnout a poslat Andreje Babiše do důchodu politického, kam už dávno patří. No ne, tak je pravda, že jestli, já jsem slyšel, že tedy v tom schématu byla firma ve Spojených státech, kde mají zvláštní daňový režim pro firmy, které jaksi vykonávají činnost mimo území Spojených států. No tak tam podle mého soudu policie Spojených států, teď nevím, který orgán se tím bude zabývat, jestli se tím bude zabývat francouzská policie a zkoumat, z jakých prostředků byly pořízeny nemovitosti na území Francie. No tak náš premiér bude světový unikát, vyšetřuje ho česká policie, francouzská, americká policie a všechno je to kampaň a účelovka. No tak dobře. Je to tak a zastavme to ve volbách. A to jsme ještě znovu připomenul, že souběžně vede spor s Evropskou unií, který ale není jeho osobním sporem, protože mu v tom asi pomáhají nějaká jemu podřízená ministerstva a nám vážně hrozí, že nebudeme mít dotace pro české občany, české firmy. Kvůli tomu střetu zájmu. Kvůli střetu zájmu. To zdá se opravdu další případ špatné práce právníku Andreje Babiše, který vymysleli ty svěřenské fondy, který nám jaksi nespolkla Evropská unie a teď se z toho snaží nějak vykroutit. Ale když jsme tohleto takhle řekli, opravdu se hovoří o tom, že s ním budete spolupracovat s hnutím ANO. Opravdu se o tom hovoří. Mimochodem, hnutí ANO to nevyloučilo, protože řekli, že nebudou spolupracovat a nebudou mluvit s Piráty. S vámi jako mluvit budou, tak. Ono se to nějak pořád o tom spekuluje v médiích, ale já musím říct, že já jsem každý den na ulicích mezi lidmi a ti o tom takhle neuvažují. Ti říkají, my vám věříme, vyžeňte Andreje Babiše, tohle musí skončit, my nevydržíme další 4 roky takovéto vlády. A já všem mohu říct, my slibujeme změnu a tu změnu nemůžeme dělat s těmi, kteří dovedli Českou republiku do těchto konců. Takže toto jsou jenom hry, které můžu jednoznačně vyloučit a já mám jednu výhodu. V roce 2017 jsme taky všichni ptali, jestli půjdeme s Andrejem Babišem. My jsme řekli, máme jasné podmínky, nepůjdeme a nešli jsme. Takže držíme slovo a dodržíme ho i teď. A já jenom lidi prosím, ať nám dají hlas, ať jsme dostatečně silní a to skončí tu éru Andreje Babiše, kterou už Česká republika těžko snáší teď. No já nevím, myslíte si, že to tak je, protože objektivně lidé mají na páskách výplatních nebo na výměře důchodu více peněz. Jo. Vedle toho stoupají ceny, ale ta spojitost s pumpováním peněz a zvýšenými cenami, ta tam viditelná není. Já si nejsem jistý, jestli to bude stačit, víte, pane předsedo. Jinými slovy, vy říkáte, chceme změnu, ale já mám takový pocit, že spousta lidí si říká, no změna by byla asi fajn, ale ne k horšímu. No já jsem přesvědčen, z pohledu finančního, že to bude stačit, každý den o tom přesvědčujeme lidi, ale já bych to možná řekl jednu věc, lidé nejsou hloupí, lidé ví, že za tu 1000 korun si koupí mnohem méně, než si koupili před několika lety. A ví to i spousta seniorů, se kterými mluvím, protože ano, Andrej Babiš říká, já zvyšuju důchody, ale oni se zvyšují zákonnou valorizací především.
A samozřejmě, že ten senior, který prostě dostane vyšší důchod, tak si za něj koupí méně zboží a pořád se ani nedostal na úroveň vůči průměrné mzdě, na jaké by byl s tím svým důchodem před třeba 8 lety. Takže ti lidé tohle vidí. A dneska Andrej Babiš říká, no důchody budou 20 tisíc, no oni budou. Jestli ta inflace poletí takhle nahoru, tak tou zákonnou valorizací, ale ti lidé s tím nepřežijí, protože jdou nahoru ceny energií, jdou nahoru ceny potravin a další věci. A daří se vám to Andrej Babiš, no mně se to daří vysvětlovat. Ty lidi, no, s kterými mluvím, tomu naprosto jasně rozumějí. Já nevím, já jsem viděl seznam, co všechno spolu chce provést českému obyvatelstvu. Vy jste na to reagovali, že je to lež, udělali jste takový škrt přesto, že tady budeme mít migranty, že všechno tohle to chcete. A myslíte si, že se tomu dá tou vaší pověstnou slušností bránit? Že přeci jenom v lidech nezůstane něco, no ale oni přeci jenom možná nám chtějí vzít ty důchody, možná opravdu chtějí ty migranty, možná opravdu chtějí zvyšovat daně. A to, co předvedl Andrej Babiš tady s tím, co spolu udělá, to byl spíš takový výraz zoufalství, že se bojí, že jedině koalice spolu, a to je realita, ho má šanci porazit a tím ukončit tu jeho éru. Takže já se vůbec nebojím, že by na tohle lidi slyšeli. A slušnost, kompetentní politika, to, že pořád tady někdo nekřičí a nevymýšlí si nesmysly, ale říká lidem, jak chce řešit jejich problémy, to je přece to, po čem lidé volají. Já nemám nejmenší pochybnost, že toto uspěje, že v těch volbách my budeme tou nejsilnější politickou silou. Nemáte nejmenší pochybnost? Já mám, nejsem si jistý, protože lidé trochu vystrašení jsou. Mimochodem, pane předsedo, já jsem viděl vaše volební video, to zdá se jako neuvěřitelná věc, ty volební videa, protože dřív si Jiří Paroubek a tak dávali na billboardy konec zdravotnickým poplatkům a takovýhle ty věci. Teď s rozvojem sociálních sítí se rozmohly ty videa, jo. Vy jste si dal video s Petrem Čtvrtničkem a pak jste si dal na sítě, jako jestli budeme obdivovat, jaký jste herec, a mně se zda moc nelíbilo, jo. Přišlo mi to skoro stejně pitomý jako Jan Hamáček s tím videem, jak chodí jak růžový panter po rozbombardované Libni a... Ale tak to je jedna z mnoha podob naší kampaně. Já jsem rád, že Petr Čtvrtníček s námi dělal spoustu videí, které oslovovali lidi. Je to určitě nějaká forma nadsázky. Já herec nejsem, ani se za něj nevydávám. Ale byl jsem rád, že mě Petr Čtvrtníček pozval. Bylo to zajímavé natáčení a docela mě to bavilo. Ale říkám znova, tohle určitě není základní poselství těch voleb. To, co je na tom důležité, je, že lidé mají jít k volbám, že to nemají nechat na někom jiném a že mají volit koalici spolu. A to myslím i při mém špatném herectví je z toho videa úplně jasně patrné. V pořádku, já si tady dělám legraci ze všech těch volebních videí, protože to je takový fenomén. Dříve se to nedělalo, protože nebyly sociální sítě. Tak se říkalo, čtěte ty volební programy. Lubomír Zaorálek říkal, my si to píšeme a oni nám to nečtou, tak teď to je spíš jako dívejte se, co všechno jsme pro vás jako vyrobili. To máte pravdu, ale já mám docela zkušenost, že se mě lidé, s kterými se potkávám, a my vlastně hodně děláme kontaktní kampaň, včetně toho, že chodíme za lidmi i že na ně zvoníme a tak od dveří ke dveří a zveme je k volbám. Ale mi se třeba hodně ptají lidé na konkrétní věci. Je fakt trápí to, jak si poradí s Babišovou drahotou. Je trápí to, že jejich děti nemají perspektivu dobrého bydlení. Je trápí to, co uděláme s důchodovou reformou, co uděláme se silnicemi. Oni se na to ptají. Takže není pravda, že lidi nezajímá program. Zajímá je program a zajímá je konkrétní řešení. Proto se na to teď na ty dálnice a tak moc jako neptám, mluvím o té kampani, protože to by bylo prostě expoze, co všechno se má, co všechno by se mělo jako udělat a mnohdy jako skutek utek, jo. A teď ten státní dluh, to mi jako trápí dost, jo, se přiznám. Mimochodem já to tady kritizuju několik měsíců, jo. Říkám, že pumpování 1 bilion korun do ekonomiky a upřímně, když nashromáždíme za 3 roky deficit 1 bilion korun, tak ten musíme vykrýt půjčkou. To není nic jiného než pumpování peněz do ekonomiky. Je významným stimulem pro inflaci. To je zřetelné. Úplně stejné kroky ale dělali v zahraničí. To není české specifikum. Akorát teď, když jsem slyšel včera guvernéra České národní banky, který řekl, že ministryně financí je nekompetentní, takovouhle válku mezi centrální bankou a ministerstvem financí si jako nepamatuju.
Tak to, že ta inflace probíhá nějak všude, to je asi pravda, a že ty vlivy jsou mezinárodní, také nespochybníme. A to, co je české specifikum, je, že to jde hrozně rychle, zdražuje se hrozně rychle. A vlastně i ten státní dluh, to zadlužování, roste nejdynamičtěji v Evropě, nebo jsme na nějakém druhém místě, což je nesmírně nelichotivé. A v čem je ten problém? Ten deficit rozpočtu, ten tu byl už před covidem a on jenom pokračuje a zvětšuje se. A ono je to úplně jednoduché, já to zkusím nějak jednoduše vysvětlit. Ten stát vlastně si půjčuje neustále peníze, nevydělá dost na to, co utrácí, a tím roztáčí tu spirálu inflace. A pokud se prostě vláda chová takhle neodpovědně, tak to má jediný dopad na lidi, že se zdražuje. A my si neporadíme s tím zdražováním a neporadíme si s tou inflací, když neskrotíme rozpočet a musíme ho skrotit na té výdajové stránce. No. A to, že to ministryně financí nechápe a že vlastně ty deficity jsou takto vysoké, že se vůbec nestará o tu výdajovou stránku, to je, myslím, ten důvod, proč řada ekonomů začala označovat za nekompetentní. A já to musím podepsat, protože to má konkrétní dopad na peněženky lidí. Bod číslo jedna. Ta inflace, to zdražování skutečně je dramatické. Průměr je 4% v peněženkách lidí nebo v rozpočtech domácností. To zdražování je intenzivnější. Hovoří se možná až o 8%. Ano. Což když si řekneme, že příští rok možná bude to samé, no tak už je to poměrně dramatické. To je prostě znehodnocování úspor. Za druhé, není to české specifikum. To se prostě děje všude na světě, to je zcela zřetelné. Dynamika je hodně významná. Většina těch vlivů je jako ze zahraničí. Mm-hmm. To skutečně je ten nedostatek. Ano. Nedostatek materiálu, služeb a tak dále, ten je jako zřetelný nejen u nás. S tím souvisí samozřejmě nedostatek z energie, elektrické energie, plynu a podobně. To je taky jako zřetelný. Já si jako myslím, že to jednoduché řešení nemá. A vysvětlovat lidem, že vy to změníte, vy to skrotíte, vy to zvládnete, není správný. Ale my to zvládneme, ale nezvládneme to hned a já taky neslibuji vzdušné zámky. Co se dá udělat hned, je snížit deficit státního rozpočtu o 100 miliard korun. To jsme schopni udělat prakticky okamžitě. To, že vlastně snížíme na té výdajové straně různé dotace pro velké podnikatelské subjekty, tam ušetříte desítky miliard korun, dokážeme skrotit ty provozní výdaje jednotlivých ministerstvech. My jsme vlastně už při přípravě letošního rozpočtu dokázali z opozice seškrtat 82 miliard korun. Těch 100 miliard, to je necelých 6% výdajů. To určitě dokáže každý, dokáže to každá rodina, dokáže to každý podnikatel. Proč by to nedokázal stát? To je jedna věc. Když zrušíte nějaký zakázky? Ne. Tam jsou prostě obrovské dotace, které jdou velkým firmám, a když já se ptám, jak jezdím po republice středních podnikatelů, menších podnikatelů, čerpáte tyto dotační tituly? Nikdo je nečerpá. To opravdu nikdo nepozná. 100 miliard korun se dá ušetřit velmi rychle. Ale pak je tu ještě jedna věc, když jste vyříkal, no tak rostou ty ceny a celosvětově nedostatek materiálu. Jeden z těch tahounů inflace jsou ceny nemovitostí, bytů. Jenomže u nás je pro průměrnou rodinu průměrný byt nejméně dostupný z celé Evropy. To není náhoda. Máme jedno z nejdelších stavebních řízení na světě. To není náhoda. Nestaví se do zbytu. To není náhoda. A to jde na vrub Babišovy vlády. Tohle nejsou mezinárodní vlivy. To je špatná politika populistů a socialistů, kterou tu dělali 8 let. Ty ceny nemovitostí, jo. Ty ceny nemovitostí, to si myslíte, že je špatná politika Babišovy vlády a že teda zrychlení stavebních předpisů to spraví, jo? Já si myslím, že to není pravda. Zrychlení stavebních předpisů, snížení DPH z 15 na 10%, rozhýbání toho stavebního trhu to spraví. Přece není možné. V roce 2013 trvalo stavební řízení průměru 130 dní. Dneska trvá 260 dní, jsme někde za Kamerunem na 150. nebo 60. místě na světě. Když dneska chce investor postavit velký činžovní dům nebo komplex, kde by prostě nabízel byty, tak mu to trvá to schvalování 10-12 let, to si každý rozmyslí. Takhle to nemůže fungovat dál. Tohle je české specifikum, to nemá co dělat s mezinárodní situací. Já vám dám několik jako argumentů. Ano. Střední Evropa, včetně České republiky, je posedlá vlastnickým bydlením. Jo. Je to specifikum střední Evropy. Ano. Vlastnit byt nebo dům je příslušností ke střední třídě.
Jo, všichni, kdo bydlí v nájmu, jsou jakoby pod střední třídou. Hmm. Dokonce se tomu posměšně říká podnájem. To procento vlastnického bydlení a u nás a v Německu je úplně jako jiný. To máte pravdu, ale ty věci jsou spojeny. Tak za prvé, to, že my jsme zvyklí bydlet ve vlastním, to je nějaká, řekněme, kulturní danost, ale také do jisté míry nutnost, protože u nás je hrozně obtížné cestovat za prací i kvůli tomu, jak je tu stav dopravní infrastruktury, jak je složité někam dojet. A to, co je v Německu třeba běžné, a tu situaci tam velmi dobře znám, že lidé za prací dojíždějí, to v České republice prostě objektivně možné není. Takže lidé bydlí ve svém, ale ten problém s tím bydlením, ten se týká všech bytů, bytů vlastnických i bytů nájemních, protože těch bytů je nedostatek. A jestli se před 10 lety stavělo před ekonomickou krizi 40 tisíc bytů ročně a teď toho nejsme schopni dosáhnout, tak to je potřeba změnit. Proto my slibujeme, že když uděláme ta opatření, o kterých mluvím, tak jsme schopni na konci příštího volebního období zase stavět 40 tisíc bytů ročně a tím se ty ceny bytů i nájmu. Nejsem si úplně jistý, pane předsedo, protože ty velký města budou přitahovat lidi pořád. Nejsem si jistý, jestli v Praze nebo v Brně nebo v Plzni je možný stavět tak rychle, aby se nasytila poptávka. To se obávám, že prostě nepůjde. Já žiju ve velkém městě, žiju v Brně a vidím, co to s těmi cenami dělá. Ale proč není možné, aby obce využívaly státní pozemky, které jsou nevyužité, nejde to na ně převést, to musíme změnit legislativně. Mělo by se stavět v brownfieldech. Zájem investorů je, jenom je potřeba otevřít ten trh a umožnit to, aby se prostě stavělo a pak ty ceny bytů klesly. To je strašně zajímavý téma. Není to taky dáno tím, že Češi prostě přestávají věřit koruně ve vztahu k inflaci, ke zdražování. Když máte teď peníze na účtě, dejme tomu, máte 1 000 000 korun, nevím, jestli máte 1 000 000 korun, když máte 1 000 000 korun celoživotních úspor uložených u banky, no tak výnos je 1%, 1,5%, z toho se prostě vyžít nedá. A když vidíte, že inflace je 5, oficiálně 4,1, neoficiálně 6, tak prostě o ty peníze přicházíte. To je prostě naprosto zřetelné. Není to dáno tím, že lidé vidí spíše jako možnost uložení prostředků ty nemovitosti a tahle ta věc nikdy neskončí. No ale když vidí uložení prostředků do nemovitosti a tu nemovitost samozřejmě dále pronajímají, tak se ten trh hýbe, ale ten případ takový není. Tady těch bytů je objektivně málo, to je prostě první problém. A druhý problém s těmi úsporami, no tak to je ještě dobrá starost, když přemýšlím nad tím, jak ty peníze zhodnocovat. Ale tady je spousta lidí, která kvůli tomu zdražování dneska ani nemá moc dobrou perspektivu, že vyžije do příštího měsíce a s tím musíme něco dělat. Pojďte se, jak rostou ceny potravin, podívejte se, jak dneska hrozí růst cen energie, jestli se mluví o tom, že elektřina zdraží o 20% do konce roku, tak to je přece něco, s čím je potřeba okamžitě pohnout, protože to spoustu těch lidí položí. A místo, aby Andrej Babiš jednal v Bruselu a řešil třeba cenu emisních povolenek, které to tlačí nahoru ceny energii, tak tam řeší svůj střet zájmu, ale takhle těm lidem nepomůže. A spousta lidí má s tím, co jsem nazval Babišovou drahotou, opravdu existenční problémy. A těm musíme pomoct v první řadě. Já vám celkem rozumím. Já akorát mám takové obavy, že ta změna nebude tak jednoduchá, že spoustě lidí se opravdu daří lépe. A já v podstatě podepisuju to, co říkáte, že musíme být aktivnější, že národohospodářská politika de facto jakoby není, že je to hodně konfrontační, že cenová stabilita se nám vzdaluje a tak. Já tomu jako věřím, ale spousta lidí se bojí, aby to nebylo ještě horší. Já vím, pane řediteli, ale spoustě lidí se vede dobře, já mám z toho obrovskou radost, ale České republice se nevede dobře a žijeme na dluh. To přece není možné. My jsme zvýšili, Babišova vláda zvýšila výdaje státu během 4 let o 600 miliard korun, o 50%. Představte si svoji domácnost, kdybyste zvýšil v tak krátké době výdaje o 50% tak, a neměl to krytý příjmy. Jak dopadnete? Špatně. Skončíte bankrotem. A to hrozí České republice. Vy to jako uděláte, vy to jako snížíte. Jo? No tak já vám dám příklad. V roce 2016 byl rozpočet Ministerstva práce a sociálních věcí, protože o ten jde, že jo? Tam jsou důchody, tam jsou dávky, tam jsou příspěvky na péči a tak dále. 520 miliard korun a teď je skoro 800, to je o 300 miliard jako navíc.
No, my musíme, tam je potřeba postupovat v krocích. Tak zaprvé je potřeba udržet ekonomický růst aspoň kolem těch 4%, což je konzervativní odhad. To máte každý rok 80 miliard korun pro ten rozpočet navíc. Ale v tom příjmu není ten zakopaný pes, ten je v těch výdajích. A tam musíte každý rok ušetřit aspoň těch 100 miliard, aby se to postupně začalo spravovat. A já říkám, to není tak, že budeme šetřit. Těžko škrtáte mandatorní výdaje, ale můžete škrtat to, o čem jsem mluvil. Neinvestiční dotace podnikatelským subjektům, provoz státu. Prosím vás, jak ten stát může fungovat ekonomicky, když si přečteme, že ve státní agentuře přezouvají kola ze zimních na letní za 40 tisíc korun na jednom autě. Takhle se dá šetřit postupně. Když vy jste kolik měli máme, ministry, tak tam se taky děli věci. Kolik máme? No, ale my jsme připraveni tyhle věci začít prostě řešit, kolik máme neobsazených úřednických míst a kolik máme navíc úředníků. Podívejte se, EET. EET nefunguje, je v podstatě zastaveno. 400 úředníků navíc se vzalo na EET. To jsou přece věci, kde se dá spořit. A pokud ten stát nezačne spořit na sobě, tak co se stane? Tak bude spořit na občanech a to my nechceme. To je špatná politika. Pojďme dát dohromady rozpočty, pojďme se snažit hospodařit nějak rozumně, poradíme si s inflací a poradíme si i s tím, aby Česká republika zase prosperovala. Na dluh se nedá žít. Poslední téma, jo. Sledujete Miloše Zemana, sledujete vývoj jeho názoru a to, jak se bude chovat. Já nevím, jo. Já jsem rozpolcen. Pokud by se stalo to, že Andrej Babiš nesestaví většinu po volbách, a přesto bude pověřen sestavováním vlády. To se doufám, a teoreticky vždy, že nesestaví většinu. No jo, ale přesto bude prezidentem pověřen sestavením vlády. A teoreticky vzato, pokud by opoziční koalice, tedy koalice v množném čísle, tu většinu měli, co byste dělali? No, já se především soustředím na to, abychom tu většinu měli, takže můj horizont v tomto směru končí 9. říjnem a věřím, že nás občané podpoří a že budeme mít většinu pro koalici změny. A já s Milošem Zemanem se snažím mluvit, považuji to za přirozené jako lídr opozice, že mám mluvit s prezidentem republiky. Miloš Zeman několikrát řekl, že člověk má měnit svoje názory, tak jsem přesvědčen, že bude schopen zase svůj názor po volbách změnit a dát zapravdu tomu, co je úplně jako nutné a logické z hlediska naší ústavy, a to je, že předsedou vlády má být ten, kdo má většinu v poslanecké sněmovně. No, protože nijak jinak to být nemůže. Víte, proč to říkám? Protože podle mého soudu jako největší kiks Miloše Zemana za dobu prezidentování, a to už je 9 roků, jo, bylo nejmenování Miroslavy Němcové, která měla ověřených 101 podpisů, on přesto nechal vládu sestavit Jiřího Rusnoka. Mimochodem teď velkého kritika, tedy Aleny Schillerové, dobře, v křesle guvernéra České národní banky. Ale tehdy to tak jako prošlo, jo, protože bylo to krátce po pádu Nečasovy vlády, byla tady nervozita z toho, kdo všechno je skorumpovaný, jak to vlastně všechno je, a lidé to nějak jako přijali. Pokud by se tohle stalo znovu, já myslím, že se to nestane a myslím, že i pro prezidenta Zemana to bylo poučení. Ta vláda nějak zvlášť neuspěla, důvěru taky nezískala, ale teď budeme v jiné situaci. Teď voliči rozdávají karty a voliči rozdají karty, já doufám, že jasně, a potom bude na prezidentu republiky, aby ctil ústavu, ctil ducha ústavy a aby jmenoval vládu, která se opírá o většinu v poslanecké sněmovně. Já nechci spekulovat, co se stane, když se to nestane, těch kroků a těch možností je celá řada. Já jsem slyšel, ale že jde mě teď o to, aby jsme my opravdu tu většinu měli. To já chápu, o co vám jde. Mě zase zajímalo, co budete dělat. Jo. No, říkalo se, že se škrtne rozpočet prezidentské kanceláře na nulu, nebo se zahájí řízení o impeachmentu, tedy odvolání prezidenta republiky. No. Už toto je vlastně katastrofa, že my tady sedíme a přemýšlíme, co budeme dělat, když prezident České republiky nebude dodržovat ústavu jejího ducha. Mně to připadá nesmírně smutné. Tak nejprve prostě zastavme populisty a extremisty, vyhrajme parlamentní volby, udělejme tady normální slušnou vládu a pak se budeme starat o to, aby příští prezident republiky byl takový, který respektuje ústavu a jejího ducha a slouží České republice a ne nějakým podivným zájmem. No, podle všeho to bude. Podle všeho, jestli se nestane zázrak,
A nebo Andrej Babiš se na to nevykašle, na tu politiku, tak podle všech průzkumů za rok, kdy budou prezidentské volby, je velkým favoritem. No nechci vám nějak brát vítr z plachet, pane předsedo, víte. Já si to nemyslím a postupujme v krocích. Teď je přede mnou velký úkol, aby koalice Spolu vyhrála tyto volby a pak se budeme věnovat té prezidentské volbě. Ale já lidem slibuji změnu, nabízím změnu, je to silná nabídka, kvůli tomu jsme udělali koalici Spolu. Vyplatí se nám dát hlas, protože ten hlas přinese lepší politiku v České republice. No dobře. Já vám přeju hodně štěstí a děkuju za to, že jste přišel. Děkuji za pozvání. Nashledanou.